Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Dámy a pánové, v tomhle videu se podíváme na mašinku Tomáše. Chceš pěstovku? Co ty si to dovoluješ? A.k.a. Huggy Wuggy, nebo spíš Huggy Wuggy, proměněného mašinku Tomáše. A dámy a pánové, já chci s vámi zkusit jednu věc, jo. Protože tahle televize je zapojená do zásuvky. A co když deletnu tu zásuvku, jestli ta televize bude dále hrát? Jestli je to jakoby taková ta magická televize, která bude hrát vlají bez proudu, anebo ne? Takže schválně, jdeme na to, jo. 3, 2, 1, bum. Halo, jak to, že to... jak to, že to funguje? A co když odstraním video? Nechápám, je možný, že ta televize hraje, když jsem kámo deletnul, vole, video s tou kazetou, ale pořád to funguje. Dobře, já to tomu neberu víc, já potřebuji jenom zpátky svoji ruku a hlavně, mašinka Tomáš bude trochu netradiční Huggy Wuggy, kterýho se tady ještě neviděli, protože mašinka Tomáš, jak dobře víte, je roztáhlá prostě dozadu, jo, to není prostě jenom rovná postava. Takže já chci vidět, jak mi bude nahánět, jak to bude celkově vypadat, jestli prostě poběžuje mašinka Tomáš, anebo... A co ty si dovoluješ na mě? Dáme pánové, na tohle video nezapomeňte nechat like, jo. Je to pod lesu? Na tohle video nezapomeňte zanechat like a sledujte mě na Instagramu. Jdem na to, mašinka Tomáš, yep. Wow, ty krávo, ta mašinka Tomáš, máš k tomu nohy jak pavouk. Uhni ty lůzráčku. Let's go, to vypadá jak pavouk, ty vole. Hele, no kapa, nebudu kecat, řeknu vám to tak, jak to bez skutečnosti je, ale tohle vypadá nejvíc dobře. Tohle vypadá ještě líp, kámo, než ty postavy, co to byly, protože má to nohy, jo, teda všichni měli nohy, ale má to, ty vole, 4-8 nohou. Má to tady obří prdel, po který ho můžu sklepovat. A tady je prostě mašinka. Tady obličej, ty krávo, tak tohle to je fakt mega cool. To jsem zvědavý, jak bude v té ventilaci po mně běžet. Potřebuji klíč, který drží v držce. Já nevím, jestli mi ho dá ten klíč, ale. Yes, dá mi ten klíč, víš co, můžu klasika mé odepnout. Ale fakt vypadá mega dobře. Bum, a je pryč. Tam rozsvítilo světla, mašinka Tomáš udělala puč a zmizela pryč. Ale mi se líbí, že i v těch hračkách je přímo ta mašinka Tomáš tady, ty vole. To byla docela creepy s těma očima červenýma. Tady jsou její vole obliče, byla to jak měsíce, ale je tam, prosím, měla by tady bejt. Oh my god, no tak tohle bude nice schovka. Je tady, ale moc ruku tady nenarvala, víš proč, protože... Protože ona nemá klasický ruce, ale má tady vole tyhle tlapky, nebo jak to nazvat, takový ty pavoučí nožky, ty vole, a prdel hozenou tady pod to, pod mapou. Ty krávo, takže bohužel ruku tady moc nenatáhla, víš, takže ani nejde vidět, že by tady ta mašinka Tomáš byla, ty vole. Ale i tak, ježiši, je to cool. A mašinka Tomáš je pryč, ani jsem to nepostřehnul, že by tam vůbec byla. Jau. Já to vezmu prostě na hulváta, a jdeme sbírat. Jdeme sbírat kostky. Já to vezmu na uláta, protože nechci se tady zdržovat. Všechno je postava měla u mě skákat. Proč neumí skákat najednou? Nevím. Kde je poslední kostka, teda předposlední? Já nevím, kde je ta poslední kostka. Já nemůžu hlavně teďka skákat, takže tady moc jako to neudělám. Když nemůžu skákat, já potřebuji najít tu předposlední kostku. To je můj teďka jediný cíl, co udělat na YouTube. A tam je. Došel na ní, doufám. Yes. Yes, je tady mašinka Tomáš. Je tady mašinka Tomáš. Ty vole, ty soupky, kámo, žraločí. Ježiši, to roztomilý, ty vole, ti by byl malen na kouzla třeba jablko, ty vole. Ježiš, to je super, tady... What the fuck? Tady narval, kde máš tu prdel? Řekl, že má prdel tady nahoře. No, prdelí kouká tady, vole, z toho. To tady kdyby skákala šipku, ty vole, do té ventilace. Tak, pojď ke mně, ruko. A pak, což díknu tady, počkej, což díknu tohle? Plakát je pryč, zde je taky... Wow, tady trubky uká. Aha, to je tady, jasný, já jsem tady deletnul jenom tu stěnu. Jasná páka, to je krásný, potřebuji tu ruku. I mi já, víš. Aha, je potřebuji vzít vlastně takhle. A jdu to do té ventilace a postavit mýho jediného přítele, který kdy byl. Ty vole, to si děláš prču. Halo, můžu to otevřít, co tam je? Aha, nic, mapa, tam není, mapa tam chybí. Tak nic, já chtěl tady třeba ještě, jestli jsou nějaký, tyju. Tak nic, potřebuji ještě tam jedinou. Já jsem chtěl tady, jestli jsou nějaký třeba ty secrety, ale už tady nic není. Už tady nic není, protože já už jsem celou mapu prošel skrz na skrz a nic jsem tady už asi jako nenechal. Tak to vůbec padá ty hračky? Hele, ty hračky padají, jo. Jasný, vím odkud padají. A kde je moje postava? Halo, moje postava kde je? Aha, ona nejde. Počkej, ty hračky to odfouklo a moje postava nešla. Já doufám, že jí to tady jako odveze, však to by mělo sakra jí odvést. Bum, jsem tady, jdeme stavit. Což to deletnu? Jenom tak jako orientačně, když to do prdele.
No tady nejsou ty páky teďka. No tak to jsem zvědavý, jak to teda udělám. Protože teďka tady chybí ty páky, vole, a já jako sice tady zapnu tu elektřinu, ale nemám teda jak zmašnu ty páky, protože jsem to deletnul. Fuh, to se stává. To je jako riziko toho. Tady deletnu kazeťák, jen tak. Tak, a schválně. Jak to bude vypadat, jo? Sice tady jako spustím prout, nebo spíš energii, zapnu to, ale jak to bude jako fungovat, když tady sakra nemůžu zatáhnout za ty páky. To je sice krásný, ale jako, co já mám říkat dělat, tady jsou ty páky, já nemám tak si zgrout. Ok, pokus number 2, já se si pojadu, ještě tam, já se si pojadu do jeho komína, ale potřebuji to něco spustit, aby to jako začalo tu hráčku vůbec vyrábět. Zapni se, power on. Yes, už to fakt ti víc co, zatáhnu za to. Jdeme na to, už tady, už to tady vyprdlo tu hračku a co já jdu dělat, já se úplně do toho komína, se kouří. Hele, mě by zajímala jedna věc, jo, já něco vyzkouším, počkej. Když tady se portnu, tak. Je, moje bože, jste super, ale já si portnu do toho komínu, já si portnu do toho komínu, tady. Kde je moje ruka? Ježiš, moje ruka je tamhle. No ale je cool to, počkej, what? Ježiši. V tom komínu, na který se na mě kouří. Ježiš, to je super, tam běžte k tomu okno, kde by mohla koukat, mám long legs a já nemůžu víc to ze zhora to vyhlížet. Já nevím, kam se můžu pohybovat, abych jako nespadl někam, jako blbě, wow. Wow, teďka jsem tady na tom, na King Lazy očích, ty vole. A hračka moje je někde v tom ozubeném kolu. To bych to deletnul ten stroj. Jak to jede, jak se to vyrábí, ne, jdu pryč. Jdu pryč, je, to mají nemůžu jít. No a kde mám, tady mám, už se vyrábí, kam tak hej. Ok, moje postava se bruslila. Může se moje postava jako přestat se mnou hrát? Tak. A budu bruslit takhle. Počkej, ale to je hovadina, jak chci to? Komu, co se stalo s mojí postavou? Dobrý, já to tady hodím. A bohužel budu bruslit. Já bych chtěl vidět, jak ta postava vypadá. Ne, pápu, normálně. Takže jdeme, Mašinka Tomáš, nepovím. A už. Dobrý, jdeme na to, Mašinka Tomáš je tady. Maria, počkej chvilku, ty vole, jak se pohnula s těm velkou prdelí, já se je potřeba mě zabila. Ježiš, tohle vypadá fakt nejvíc epicky, co po mě jde. Teď už by neměl být žádný problém, a jdeme utéct mašince Tomáškovi. Tak, chlapáku. Hop. Jaj, ty jsi super. Ok, to můžu delete, hele, proč nejdeš po mě, už jdeš, tak pojď, já běžím, já ti musím bohužel utéct, šéfe, možná ti to nebude vadit, jak se tady ale narvíš sakra, však ty jsi největší z těch všech monster, co tady byli, čum, ale narval se tam nějak, ty vole, ale jako, má na to, čum, ty vole, to je rychle, jako, no, to říkám o každý postavě, protože já to vždycky rychlý a přijde mi, že to je rychlejší než klasické Hagiwagi, protože já slyším úplně totálka za uchem, jak tady sprintujou a berou docela speedy, čum, ježiš, to je dobrá animace, člověk se sklouzne. Počkej, kam? A dobrý, musím půjdeš. Komu, what the fuck? Mě přijde, že jí přijde ještě rychlostní postavě. Ježiš, tyhle zdrojné, no. Kamo, no, možná mě má, nemá, víc to pohledy, ne, já vím, jaký útes, ne, já to mám malý kučům. Čau, šéfe, já potřebuju to. Potřebuju za tvojí zadek. Ta prda nahoře a ty kola, ty vole, neběž ani po těch kolech, sakra. Mašináč. Fuha, já bych si nasadil do toho vlaku a moje nejradši bych podjel s tím vlakem. Tak, a teď. Mě zajímá jedna věc. Mě zajímá tohle. On teďka vyskočí a schválně, jestli kam skočí. Dělej, Mašinko Tomáši, pojď. Kde je, sakra? Kam Mašinka Tomáš najednou je pryč? Do prči, co? Mašinka Tomáš normálně zmizel. Tak já vám aspoň dám tu animaci místo ní. Jakože padám jak Mašinka Tomáš. No jo, já tady chodím více potom. Let's go. Dobrý, díky moc, že jste tady nakoukali, já doufám, že vás tohle video bavilo, jestli jo, podpořte lajkem a dalším sdílením a Mašince Tomášovi zdar. Čus.